Ahoj, zdravím u obrazovek, já jsem Kuba, váš O2 guru a schválně, jestli poznáte, co to tady dneska mám. Přesně tak, očekávaná vlajková loď od Samsungu Galaxy S22. A nebudeme to dál zdržovat, protože na tohle testování jsem se moc těšil. Tak jdeme rovnou na to. Já tady mám sice jenom model S22 a S22 Ultra, ale Samsung i letos přichází s celou řadou, a to včetně S22+. V balení určitě nehledejte adaptér, ani jako loni i letos není přibalený, ale máte tam kabel C na C, takže doporučuji, jestli máte starší adaptér, nový dokoupit. Co se týká displejů, tak S22 a S22+, jsou vybaveny Dynamic AMOLED displejem s Full HD plus rozlišením a svítivostí 1750 nitů. Ne, nadarmo je Samsung opravdu král v displejích. Technologie LTPO těmhle telefonům umožňuje dynamicky měnit frekvenci displeje, a to od 10 do 120 Hz a Ultra dokonce od 1 do 120 Hz, což rapidně prodlouží výdrž baterky. Co se designu týká, tak S22 a S22+, jsou stejný. Rozdíl je akorát ve velikosti. A barevná paleta je u nich taky stejná, je tady černá, bílá, růžová a zelená. Rohy jsou krásně zaoblený, hrany dorovna, což potom drží se ten telefon moc hezky, připomíná mi to trošku iPhone, ale možná tohle se drží trošku líp. A záda tady je matný sklo, což působí fakt hezky. Co se velikosti displeje týká, tak S22 je o desetinku menší než loňský model. A to je tedy 6,1 palců, což bylo stejně jako u velmi oblíbeného modelu S10e. S22+, tady má 6,6 palce. Jaké velikosti byste dali přednost vy? Tak to rozhodně ne. Dámy a pánové, je mi velkou ctí vám představit S22 Ultra. 6,8 palců s Quad HD plus rozlišením. Tenhle model se odlišuje hlavně vzhledem. Nabízí nám barvy jako je černá, bílá, ale taky vínová. Už na první pohled vidíme, že rohy jsou dost ostrý, hrany jsou zaoblený, i tady máme matný záda, takže žádný otisky prstů. Letos nám do řady Ultra Samsung přibalil vestavěný S Pen, stejně jako tomu bylo u řady Note. S Pen se nabíjí přímo v mobilu a konečně to dali doleva, takže všichni leváci, včetně mě, můžou jásat. Je vylepšený, má rychlejší odezvu a celkově psaní a kreslení působí, jako když kreslíte na papír. I zvuk. Slyšíte to? Je to super. Kromě kreslení, označování a psaní do fotek ho můžete využít i jako dálkový ovladač. Ať už na přepínání hudby, tak na focení fotek. Jak jsem říkal, u všech modelů nám zmizel levný plast. Jak vepředu, tak vzadu máme matné sklo s ochranou Corning Gorilla Glass Victus. Rámeček máme z tvrzeného hliníku, nechybí tady ani ochrana IP68. Rozdíl u baterie je u S22 a pluska horší než loni. A to o 300 mAh. To znamená 3700 mAh baterka. Přiznám se, že měl jsem trošku strach, jestli tahle baterka vydrží celý den. A výsledek je to trošku zklamání. Při běžném používání dá jeden den s odřenýma ušima, ale při maximálním výkonu spíš ne. Za to S22 Ultra zůstala na 5000 mAh baterce, a to i přes integrovaný S Pen. Každopádně všechny modely podporují rychlo nabíjení. A jaký to bude mít vliv na udržitelnost baterky, je ve hvězdách. To se s přesností úplně říct nedá. Každopádně S22 má 15W nabíjení, plusko a Ultra 45W nabíjení s podporou bezdrátového reverzního nabíjení. Takže si telefonem můžete nabíjet sluchátka anebo třeba hodinky. Počkat, co tady dělá, když jsem měl na ruce? Android 12 s nadstavbou One UI 4.1. Jenže pozor, to nejlepší je slib výrobce, který prodlužuje podporu ne na 2, ne na 3, ale na 4 roky dopředu a bezpečnostních záplat dokonce na 5. Tímhle Samsung s přehledem odrovnává konkurenci. Nový čip Exynos 2200, určený pro Evropu s 8 GB operační paměti. Někteří můžou pociťovat drobné zklamání z toho, že nemáme Snapdragon, ale
Ohlasy ze světa hlásí, že Snapdragon má drobné problémy s přehříváním, a tak si myslím, že můžeme za Exynos být docela rádi. Navíc Exynos nabízí lepší grafiku díky grafickému čipu od AMD. A jak všichni určitě dobře víte, čip ovlivňuje i kvalitu fotek. A tím se dostáváme na moji oblíbenou část, a to je focení. Základní a plusový model mají foťáky oba dva stejně. To znamená 50-megapixelová hlavní čočka, 12-megapixelový ultraširokouhlý objektiv a 10-megapixelový teleobjektiv s trojnásobným zoomem. A nesmím zapomenout na 10-megapixelovou přední čočku. Ultra, už jak si můžeme všimnout, má o jednu čočku navíc. Hlavní 108-megapixelový senzor, ultraširokouhlý 12-megapixelový a dva 10-megapixelové teleobjektivy. Jeden je trojnásobný a druhý desetinásobný. Přední čočka má 40 megapixelů, ale na to jsme zvyklí už z S21. Fotky jsou už na první pohled hezčí, a to hlavně díky již zmíněnému čipu Exynos 2200. A taky mi přijde, že Samsung docela vylepšil barvy. Pojďme si to ukázat. No tak jabka fakt fotit nebudu asi, ne? No, to je lepší. Zlepšení se ale týká všech režimů, a to i těch nočních. Zoom fotky, detaily, širokouhlé, selfie, filtry, HDR a další. Poprosím názornou ukázku. Mně na scénu. Vlevo vidíte S21 a vpravo nový S22. A jsme u videa. Přiznejme si, že iPhone 13 drtí veškerou konkurenci, protože nasadil laťku hodně vysoko. A jak je na tom tenhle pašák? Pojďme si to ukázat. Video při 4K a 60 fps, ale nechybí ani 8K videa při 24 snímcích. Dobrý, co? Mám pro vás ještě jednu třešničku na závěr. Samsung nás letos potěšil o něco nižší startovací cenou, než byla u loňské řady. Vyzkoušet si ho můžete u nás na prodejně, anebo si svého favorita rovnou objednat z e-shopu. Tak co, bude to základ, anebo tahle vytuněná novinka? Tohle je pro dnešek vše. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček, ať už vám žádné další video neuteče, a mějte se, ahoj!